To by se nelíbí helma. Tak. Chytnu tě za hlavu. To zase máme. Co to zase je? Sleduješ to? Já vždycky konsternovaná, veď? To jsou věci. No. To vždycky veme řeč. Mám tě. Chcete mě kopeš tady? Kdyby to vzalo ksik taky. Vždycky, když řve. Na ní vytáhl kameru. A bylo by ticho. Ne? Jo, co je tohle za ksich, ty? Tě zlobí táta. Mám tě. Tak už si to nadělej. Pošleme ho za trest napustit vanu. Jo. Rohlík. No. Jaký debile. Pojďme se chtít. Na mísku. Co? Jdem. Ještě někam jdem. Přinesla ti hračku, víš. No. Já ty zvířata nestíhám natáčet. Přinesla ti hračku. Boží žlanou. Zvětěra. Jste pěkný sabotér, viď? Tě ráno zbudila. No.